Tak jak se jde? Zdraví vás DJ Wolf a... Adriano 9. Takže, abych vám představil toto video. V tomto videu se bude... toto video bude hlavně úvodní video do našeho natáčení vlastně jakoby. Natáčet budeme různé filmy, no teda spíš příběhy a hlavně let's playe. Let's playe a stavění. Když budete chtít, dejte do komentářů, jestli chcete v dalším videu, aby jsme natočili, jak se krásně staví, jak natočit dům, nebo jak stavět nějaký domy, věci, co chcete, s čím si nevíte rady, řekněte a my vám pomůžeme v dalším videu. Hlavně nezapomeňte, že my natáčíme jenom pro vás. Tak jo, tím jsme to asi mohli ukončit, co? Hele, já nevím, ale ještě něco bych chtěl říct. Hele, doufám, teďka za chvíli budeme natáčet další video. A to bude let's play, takže doufám, že se na to kouknete. Auč! A tady doufám, že v dalším videu už mě bude nejlepší kámoš nasrat. Už mě nebude štvát. Auč a zabíjet. Tak aleď, pro další to napište, až budete něco chtít, napište do komentářů. Jo a prosím, dejte like. Tak, nazdar! Dávám vám pozdrav. Ahoj, DJ DJ Wolf a Adriano 9. Čau les! Čau lidi! I can do dig. Stopo? Jo, já jsem to stop. Ty vole, jak to se to nenahrálo? Jak to? Já nevím. To nemůžeš natáčet, dáš record